Vamos a orar entonces. Muy buenas noches para todos. Vamos a hacer oración. Přeji vám krásný večer všem a začneme úvodní modlitbou. Amado Dios, en estas horas de la noche te pedimos que bendigas tu palabra. Milovaný Otče, chceme ti moc děkovat tento večer za to, že nám dáváš tvé slovo. Chceme tě prosit, aby si požehnal to, co budeme slyšet. Que podamos aprender de ella y aprender de ti por medio de ella. Kéž dokážeme porozumět, co nám skrze ně říkáš a kéž se dokážeme od tebe učit a jednat podle toho. Que esa palabra viva en nuestros corazones y pueda dar luz a la gente. Kéž toto slovo může žít v našich srdcích a kéž může být světlem pro všechny kolem nás. Bendice a cada uno de los que está escuchando este sermón esta noche. Prosíme, aby si požehnal každého, kdo bude poslouchat toto kázání tento večer. A los que están enfermos y a los que se han alejado de Dios. Prosíme tě za všechny, kteří jsou nemocní, kteří se od tebe vzdálili. Y a los que están agradecidos y simplemente quieren venir a oír tu palabra. I ty, kteří se radují, prosíme, požehnej jim tvé slovo. Rogamos tu bendición en el nombre de Jesús. Amén. Prosíme tě o to ve jménu Ježíše Krista. Amén. Amén. Existen en la Biblia alrededor de unas 400 referencias que hablan sobre la música. V Biblii se nachází asi 400 versículos que hablan de la música en la Biblia. 400 veršů, které jsou v Biblii. De estas 400 referencias, algunos hablan de instrumentos musicales y otros de acciones musicales. A ty citáty se týkají hudby. 400 citátů existuje v Biblii ohledně hudby a některé hovoří o nástrojích a některé hovoří o tom, co děláme při zpěvu. Pero cuando hablamos de estas referencias, hablamos de palabras como flauta o arpa o canción. A pokud hovoříme o těchto nástrojích, tak hovoříme například o harfě, o flétně nebo o písni. Pero existen también ciertas palabras que son neutras, como alabar o adorar. Ale taky jsou neutrální slova, která například hovoří o tom, že chválíme Boha nebo ho uctíváme. En las que una persona no puede decir si la persona estaba cantando o simplemente orando a Dios. A někdy z toho kontextu nerozpoznáme, jestli ten člověk zpívá, anebo se modlí. Si tomáramos en cuenta estas palabras, en realidad serían 600 palabras de la Biblia que hablan de la música. A kdybychom vzali všechny tyhle ty slova, které se týkají uctívání Pána Boha, tak bychom našli 600 zmínek o hudbě v Biblii. Es por eso que mi convicción personal es que la Biblia habla mucho sobre la música. Proto mám takový dojem, že Bible hovoří o hudbě hodně. Aunque en el día de hoy hay personas que piensan de que la Biblia no habla nada de música. I když dnes lidé si myslí, že Bible moc neříká o hudbě. Si la Biblia no dice nada de la música, es porque a Dios no le importa la música que nosotros escuchamos. A myslí si, že protože Bible neříká moc o hudbě, takže pro Pána Boha to není až tak důležité, jakou hudbu posloucháme. Mas sin embargo, la palabra de Dios tiene mucha instrucción para saber qué es lo que a Dios le agrada. Ale my jsme si ukázali, že slovo Boží říká hodně o tom, co se Bohu líbí a co se mu nelíbí z naší hudby. Hace unos 10 años atrás este servidor se tomó la tarea de ordenar cronológicamente estas 600 referencias bíblicas. Asi před 10 lety jsem se rozhodl, že to tak nějak se pokusím chronologicky uspořádat ty biblické citace o hudbě.
Eso me permitió hacer un descubrimiento hermoso acerca de la adoración y la música. A to mi dovolilo udělat úžasné objevy ohledně toho, jak uctívat Boha. Tú puedes tomar toda la Biblia desde el Génesis hasta el Apocalipsis y la música va a estar en evolución. Můžete vzít celou knihu, celou Biblii od Genesis až po Zjevení a najednou budete vidět, jak se hudba rozvíjí. Desde la música que existía antes del Edén hasta la música que se ejecutará allá en la gloria en el cielo. A budete vidět, jaká hudba existovala před Edenem, jaká hudba na zemi a jaká je v nebi. Pero en la historia de la música en esta tierra comenzamos con Jubal, el inventor de la flauta y del arpa. Ale co se týká písní v Biblii, tak tam začínáme s Jubalem, který byl vlastně vynálezcem harfy a flétny. Durante muchos años la música estuvo presente. En tiempos de Labán, él también tocaba el pandero. A také Labán zmiňuje, že používal buben. En tiempos de los patriarcas, ellos tocaban música en distintas épocas. A také i patriarchové používali hudbu pro různé účely. Hasta que llegamos al tiempo de Moisés y Moisés le entregó al pueblo también una pequeña instrucción de adoración. A také Mojžíš předával lidu určité instrukce ohledně uctívání Boha. Pero Moisés no habló de la música. Ale Mojžíš moc nehovořil o hudbě. Moisés habló claramente acerca de sacrificios y corderos, pero no de música. Mojžíš totiž hodně hovořil o berancích, o obětech, ale ne tak moc o hudbě. El Salmo 68 dice que las doncellas tocaban el pandero y los jóvenes tocaban el arpa. V Žalmu 78 se píše o tom, že dívky hrály na harfy a další lidé hráli na jiné nástroje. Tocaban himnos que eran rítmicos porque acompañaban la marcha por el desierto del pueblo que marchaba por el desierto. A jsou tam zmíněny i tamburínky a byla to taková hudba rytmická, protože byla používána po cestě pouští, když cestovali třeba do Jeruzaléma. La música también estuvo presente en tiempo de los jueces. Hudba byla také součástí období soudců. Y Sansón compuso una canción para sí mismo. Třeba Samson, ten si složil píseň pro sebe. También la hija de Jefté, ella tocó una canción cuando su padre llegó de la guerra. A také ta dívka, která byla dcerou Jefteho, i ona zpívala píseň, když tatínek šel do války. Y las hijas de Israel bailaban delante del arca en Silo. A dcery izraelské tancovali před archou v Sílo. Tak to se stává, někdy vypadne signál, ale vypadá to, že Jonathan se zase vrátí. Já vám chci jenom říci, že dali jsme na naše webové stránky Zdraví a rodina tuto knihu, alespoň část z této knihy. Oj, to jsem asi já vrátila, omlouvám se. Tak to teďka já jsem teda něco pokazila. Tak to je průšvih. Tak dobrý, jsme zpátky. Tak doufám. OK, tady, výborně. Takže když budete chtít, tak si můžete tady tohleto knížku přečíst, aspoň některé citáty. Je nádherná, jmenuje se to Hlas v řeči a zpěvu a je tady právě o tom, jak hudbu používat, ale jak používat i řeč. Je to jeden z našich velkých nástrojů, který jsme dostali a daru od Pána Boha, proto abychom mohli lidem předávat Boží poselství. A jsou tady principy, jak rozpoznat hudbu, která je ještě
terapeutická, je dobrá, je posvátná a zase, která naopak je prokletí, která je spíše ve službách toho nepřítele člověka. Takže moc doporučuju hlavně poslední dvě kapitoly. Stránky jsou zdraviarodina.cz a na těchto stránkách si můžete v horní liště najít odkaz a ten odkaz říká ke stažení a tam potom tuhletu knihu pod háčkem, tam je abecední seznam, tak pod áčkem, ne, pod háčkem, jako hudba, si můžete stáhnout citáty z této knihy, které jsou velice povzbudivé. Hovoří o tom, že náš Bůh je písní a my ho máme uctívat takovým způsobem, aby se mu to líbilo, aby třeba ti boží anděle neodletěli, aby jsme je nevyhnali. Takže nevím, co se teďka stalo. Jonathan Puedes o Jirnos? No te podemos ver mi o Jir. A dobrá, takže to je ohledně této knihy. A zítra budeme mít důležité téma, které se bude týkat... Co se děje? To je zvláštní. A dokonce i nám se přerušilo. A tak to je chyba u nás. Někdy to bývá přeskačí. A no, nevadí, ono se to obnoví. Tak se omluvím. Aha, toto ne. Tak dobré. A víte, co se stalo? Tady se stalo s internetem. A někdy to tak je tady u nás, že je horší internet. Ale to jsme my. Dobrý, fungujeme zpátky. Už zase fungujeme zpátky. Ale co se týká Jonathana, tak ten se ještě ne to. Tak já mu zavolám. On možná tak. Ještě mluví. Ne, já si myslím, že nemluví. Protože on tam dělal svůj obrázek, to znamená, že vypl kameru. A on by nás slyšel. Protože my máme zaplý mikrofon i kameru. On mě vidí, ale já ho neslyším. A na konci tady tohoto semináře, když budeme končit, tak to bude ekozemědělská konference. Budeme tady mít vzácné hosty, profesora, doktora přes ekologické zemědělství. Rostu Lagaňu a taky tady budeme mít inženýra Pospíšilíka a jednu lékařku z Polska, která se věnuje léčení bylinkami a s jejím manželem, který je ekologický zemědělec. Takže kdybyste chtěli, tak samozřejmě budou pokračovat tyto večery a můžete si poslouchat nejenom večer, ale i už v pátek od dopoledne tímto bude rozesílat ten program té zemědělské konference, takže můžete se kouknout, budou tam velice zajímavé věci, například energetická soběstačnost. Víte, že nám hrozí blackouty, takže doufám, že budete připraveni. A samozřejmě učíme se skromnosti čím dál tím více. Takže srdečně zvu, to bude od 17. do 20. A kdybyste ještě chtěli přijet, můžete, v bazénu je místa dost a voda je teplá a jsou taky skvělá. Takže to vás zveme i na tenhle program. Nevím proč, no to Jonathan nebere. Zeptáme. A takže to je ohledně té ekologické konference na konci. A jinak ohledně tady tohoto semináře, takže pokud byste měli vy jakoukoliv otázku, tak samozřejmě klidně ji směřujte, můžete ji poslat na můj e-mail info@ippoz.cz a můžete ty materiály si stáhnout na našich stránkách www.zdraviarodina.cz v archivu ke stažení, jo, nahoře v horní liště ke stažení. Takže tam si pod háčkem stáhnete, můžete stáhnout řadu knih, je tam kniha třeba od rock'n'rollu ke skále věku. Můžete dolet ten černý, Aničko, prosím tě, jo, díky. Dobrý, ne, tak můžeš přijímat, jo, dobrý. Takže to si můžete stáhnout a je tam řada dalších
knih, které se zabývají rokem v křesťanské perspektivě, to znamená tím, k čemu směřujeme, které instrumenty se Pánu Bohu líbí a které ne. Půjde se o jedno s Jonathan? Podemos ver tu foto, pero no vemos tu cara. Así que si puedes activar tu cámara, podemos verte. Y también activa tu micrófono. Sí. Ahora no escuchamos nada. No podemos oírte. Ya, yeah. Ok. Es mejor, pero será solo por un momento. No tan lejos. Queremos te oír más. Ok, takže Jonathan to asi zkusí ještě jednou. Tak to je, jsme je na druhém konci země koule. A je to někdy zázrak, když se spojíme s Chile. Ok, ahora, trabajamos. Ok, hemos vuelto. Jsme zpátky. Muy bien. Entonces, tenemos, queridos hermanos, de que la música, al parecer, fue algo dado por Dios a los hombres. A tak můžeme z celé té historie Bible vidět, že Pán Bůh dal člověku vzácný dar právě v tom, že nám dal hudbu. Pero cuando uno lee esas porciones de la Biblia, da la impresión que Dios no hubiera colocado reglas o normas en la música. Někdy, když si čteme Bibli, tak si říkáme, ale tady nejsou žádné normy nebo pravidla, jak by ta hudba měla vypadat. Pero hay un momento en la historia bíblica, un momento específico, cuando podemos ver un antes y un después. Ale jsou určité momenty v biblické historii, kdy můžeme vidět, tak doteď takhle, ale teď už Pán Bůh něco konkretizuje. Les invito a que abramos nuestras Biblias en 2 de Samuel, capítulo 6. A tak budeme číst v naší Biblii pasáž 2 Samuelovi a kapitoly 5. Primero vamos a mostrar el contexto de esta situación. Chci vám říct něco o kontextu tady tohoto příběhu. En pantalla nosotros estamos viendo, por ejemplo, el capítulo 5 de 2 de Samuel. Například v 5. kapitole Samuele, 2. Samuelovi. En este tiempo David había sido coronado como rey. A vidíme, že David byl koronován za krále. Todo el país estaba unificado siguiendo a un solo rey. A celá ta země byla sjednocená, následovala jednoho jediného krále. Ya no estaba la casa de Saúl en contra de la casa de David. A už to tak nebylo rozděleno jako dříve, že dům Saula byl proti domu Davida. Todos estaban seguros que David era el rey escogido por Dios. Všem bylo jasné, že David je ten král, zvolený Bohem. Jerusalén fue tomada de mano de los jebuseos y se convirtió en la ciudad de David. A vlastně Jeruzalém byl obsazen a vlastně David ho tím porazil Jebusejce a učinil ho městem Davidovým. Y dentro de tantas cosas buenas, finalmente vencieron a los filisteos. A nakonec se jim dokonce podařilo i porazit filištiny. Recuerden que David desde que era un niño estaba luchando con los filisteos. Možná si vzpomínáte, že David od tehdy, kdy byl dítětem, tak bojoval proti filištinským. Pero recién en este momento los habían derrotado finalmente. Ale tady od tohoto momentu je všechny porazil. Era momento de celebrar. Konečně to byl čas, kdy už mohli oslavovat. Había un rey, había un reino, una capital y habían vencido en la guerra. Byl král, bylo království, bylo hlavní město, bylo vítězství nad nepřáteli, takže je třeba oslavovat.
Pero David no solo quería celebrar, porque él amaba a Dios. Ale David nechtěl jenom oslavovat, ale on miloval Pána Boha. Y cuando él se sentó un día en su trono, dijo, ¿dónde está el arca de Dios? A on jednou sedí na svém trůnu a říká si, já mám všechno, krásný palác, ale kde je ta truhla Boží? Ese mueble sagrado con dos querubines encima estaba olvidado en un pueblito. Tento krásný kus nábytku symbolizující Boží trůn s dvěma cherubíny je někde v nějakém nějaké zapomenuté vesnici. Por lo que David convocó a una gran reunión para traer el arca de Dios a Jerusalén. A tak David svolává velké setkání, aby přinesli truhlu smlouvy do Jeruzaléma. Next. Por esa razón dice aquí la palabra. ¿Puedes leerlo por favor, Janica, desde el versículo 1 al versículo 4? A tak David opět shromáždil všechny vyvolené z Izraele, 30 tisíc. David pak vstal a odešel z judské vály se vším lidem, který měl sebou, aby odtamtud vynesl Boží schránu, na níž bylo vzýváno jméno Hospodina zástupů, který přebývá mezi cheruby. Naložili truhlu Boží na nový vůz a přivezli ji z domu Abinadaba, který byl nahoře, a Uza a jeho synové Abinadabovi řídili nový vůz. A když ho vedli z domu Abinadaba, který byl na kopci s truhlou Boží, šel a jeho před truhlou. De lo que estamos leyendo podemos extraer que era una gran caravana. Takže z toho, co čteme, tak si můžeme říct, wow, tak to byl pořádný průvod. Los 30.000 escogidos del versículo 1 eran los soldados de David. Těch 30 tisíc vyvolených, a tak jak jsme četli, a v tom, oni to tam mají asi specifikované, my ne, a v tom prvním verši, tak to byli všichni Davidovi vojáci. Era un desfile de guerra. To byl ten průvod jakoby vojenský. Y venían todos muy contentos. A všichni tam šli velice šťastní. Llevaban el arca de Dios sobre una carreta tirada por bueyes. A tak nesli tu truhlu smlouvy na úplně novém voze. Y los hijos de un buen hombre llamado Abinadab acompañaban el carro. A ti synové toho Abinadaba doprovázeli ten vůz. Next. Después, ¿pueden leer, por favor, el versículo 5? Aha. David a celý izraelský dům tančili před Hospodinem se všemi nástroji vybranými a vyrobenými z bukového dřeva. S harfami, žaltáři, tamburínami, flétnami a čineli. El versículo nos muestra que se celebraba con una gran cantidad de instrumentos. A ten veršík nám tady ukazuje, že oni oslavovali Pána Boha spoustou instrumentů. Pero hay algo bastante interesante aquí. A je tady něco velmi zajímavého. Porque aquí la Biblia habla que danzaban delante de Jehová. Protože Bible tady zmiňuje, že oni před Bohem tančili. Saben, en la Biblia a veces existen libros paralelos como Mateo y Lucas. Víte, v Biblii existují paralelní knihy, jako je třeba Matouš, Marek, Lukáš, Jan. Estos libros a veces describen un mismo hecho, pero agregan algunos detalles. Oni v podstatě píší o tom stejném, ale každý přidávají detaily o něčem, doplňují ten příběh druhého. En Primera de Crónicas, capítulo 13, versículo 8, dice algo parecido. První paralipomenon, 13. kapitola, 8. verš, říká něco podobného. Aquí dice, and David and all Israel played before God with all their might, and with singing, and with harps, psalteries,
timbrels and with cymbals and trumpets. Puedes decirme una vez más, es segunda de crónicas. Primera de crónicas, verse of Chronicles. Ajá, 13 y 8. Verse 8. 13:8. A tady čteme, že když vezli tu z chrámu Boží, tak David a celý Izrael bojaře křičili před Bohem a zpívali za doprovodu citar, harf, bubínku, cymbálu a pozounu. En la versión en español dicen dos palabras diferentes. Ve španělské verzi překladu jsou tam dvě rozdílné slova. Es el mismo evento, pero las crónicas dicen rejoice, regocijarse, y el libro de Samuel dice danzar. A v jedné verzi překladu Bible je řečeno, že se radovali před Hospodinem, a v druhé verzi je řečeno, že tam tancovali. En checo es más o menos parecido. Checo. Okay. They were singing and they were dancing. They were dancing. It's here. Mm-hmm. All right. Yeah. And then you have they were dancing in one of the versicles. In the other, what is the word they use? Yeah, it's like a dance that is crazy. All right. Yo creo que es una traducción perfecta. Jo. Takže to je správný překlad, protože my to máme česky křepčili. En hebreo bíblico, en los dos versículos se utiliza la misma palabra. A také v židovském jako původním textu je přesně toto stejné slovo křepčili. En una dice danzar y en la otra dice regocijarse. A zase jsou tam různé výklady, tancovali nebo se radovali. ¿Puedes leer la segunda parte de la presentación? A v příkladu Carlose Stegera je tam napsáno, že dům Izraele tančil před Jehovou, ale to je nesprávné. Slovo Asach, které se ve Starém zákoně vyskytuje 36krát, neznamená tančit, ale smát se, bavit se, dělat si legraci nebo si hrát. La palabra danzar que aquí se utiliza no es propiamente danzar, es reír, burlarse de algo. A to slovo tancovat, to neznamená jenom tancovat, to je spíš takový jako smát se, takový křepčení, takový povrchní žertování. Es un verbo muy parecido al que se utiliza en Éxodo 32. To je podobný výraz, jaký je v 2. Mojžíšově 32. Y Éxodo 32 es cuando la gente se levantó a danzar con el becerro de oro. Když lidé postali, aby tancovali před tím teletem zlatým. Era una celebración, pero no muy saludable. Ano, byla to sice určitá oslava, ale nebyla moc svatá. Yo creo que tú puedes comprender que hay distintos tipos de alegría. Asi můžete to srovnat, protože jsou různé druhy radosti. Porque tú puedes reírte mucho cuando alguien hace chistes y cuenta cosas graciosas. A můžete se radovat, když někdo říká hezké věci, které vás potěší. Pero cuando tú te reconcilias con tu hermano y te abrazas, eres perdonado, sientes un gozo de Dios. A když se usmíříte s někým, tak vždycky cítíte tu vnitřní a hlubokou radost. A z odpuštění Božího, na rozdíl od radosti, která je třeba povrchní a žertování, že? To je zase druhý druh. Cuando tú ves un video gracioso, te vas a reír durante algunos minutos. Když vidíte nějaký humorný video, tak se tomu začnete smát. Pero cuando te reconcilias con tu hermano, el gozo es permanente. A když se smíříte s nějakým člověkem, tak máte trvalou radost.
En este caso, David y toda la gente iban danzando de forma loca. Ale tady v tomto případě vidíme, že jak David, tak také i celý ten dav, který tam šli v tom průvodu, tak tancovali tím povrchním způsobem tance, křepčení, spíš takovým tím povrchním žertovným způsobem. Y en la mitad del camino, algo terrible sucedió. A uprostřed tady tohoto žertovného bujaré zábavy se najednou děje něco strašného. Next. Por favor, léela, puede leer la cita. V 2. Samuelově 6 tam čteme, že když přišli k Nácsonovi, vztáhl Uza ruku k truhle a truhle boží a přidržel ji, protože voli zaklopítli i vzplanul Hospodinův hněv proti Uzovi a Bůh ho pro jeho lehkomyslnost zabil. A padl tam mrtvý u boží truhly. Segunda Samuel 6, 10. Sí. Takže on tam padá pro jeho lehkomyslnost a David si tehdy nechtěl přinést schránu Hospodinovu do města Davidova. David ji dal přivést do domu Obed Edoma Gitejce. Yo no sé si ustedes han tenido el privilegio de viajar en un carretón tirado por bueyes. Yes. Nevím, jestli jste někdy měli přednost jet v nějaké... asi ve voze, který je vezený těmi voly. Como vacas, sí? Pero yes. Los machos, ok. Yeah. Aquí en el campo es todavía común ver carretas tiradas por caballos. My to tady u nás vidíme běžně, že třeba koně vezou vozy nebo krávy. Y los resortes de ese automóvil no son muy buenos. No a když takový to potom vůz zaparkuje, tak to tam pak nevypadá moc hezky, že? A ta cesta je velice uhoupaná. Por esa razón el arca comenzó a tambalearse por encima. No a samozřejmě tak archa, když jeli nějakou nerovnou cestou, tak se začala houpat. Y aquí viene algo muy extraño, porque Uza quería ayudar a Dios. A tady přichází něco velice zajímavého. Uza chce pomoci Pánu Bohu a zachytit archu. Y el arca parecía que iba a caerse y Uza quiso sujetar el arca. A když ji chce přidržet, pero cuando tocó el arca cayó muerto inmediatamente. A ve chvíli, kdy se jí dotýká, okamžitě padá na zem mrtev. Next. Entonces tenemos esta gran pregunta en pantalla. Takže tady tahle otázka se ptá, co tam bylo tady špatně? Yo la primera vez que leí, yo dije, qué malo es Dios. Když jsem to poprvé četl, tak jsem si říkal, jak ten Pán Bůh může být takhle tvrdý? Uza quería ayudarlo y Dios le agradece así. Uza mu chtěl pomoci a Pán Bůh je mu takhle vděčný. Y entonces yo creo que también he sentido el mismo miedo de David. Taky i David pravděpodobně se začal říkat, já mám strach, co když já si to vezmu domů a budu mít taky nějaký takový problém. Porque acabamos de leer que a David le dio miedo y se devolvió a su casa. Protože tam jsme četli, že David z toho měl strach a vrátil se zpátky do svého domu. Si no se entendió muy bien, toda la caravana no llegó a Jerusalén. Tak doufám, že jste to správně porozuměli, že celá ta karavana ten průvod nedorazil do Jeruzaléma. En mitad del camino dejaron el arca en casa de un hombre llamado Obed Edom. A tak uprostřed té cesty museli nechat tu truhlu v domě jednoho člověka, který se jmenoval Obed Edom.
Obededom era un gran amigo de David. A to byl velký kamarád Davida. Era un hombre justo y un hombre de Dios. A byl to člověk spravedlivý, člověk Boží. Por lo que David dijo, yo tengo mi... A on si říkal, David, no tak já se teda bojím, protože vzít si teďka domů něco, co mi bude zabíjet lidi kolem, to je riziko. Pues, si el arca va a matar a alguien, mejor que mate a mi amigo Obededom. Možná si řekl, no tak jestli má někoho ta truhla smlouvy zabít, tak třeba radši tam u něho doma, ne u mě doma. Entonces, estuvo el arca en casa de Obededom por 3 meses. A ta truhla smlouvy zůstala v domě Obededoma 3 měsíce. Y David miraba desde lejos para ver si Obededom se moría. A David se z dálky dívá na ten dům a říká si, jak to teda tam u něho bude vypadat. Umře z toho nebo neumře ten Obededom, že to tam má to truhlu? Cada cierto tiempo enviaba mensajeros a casa. A pořád tam posílá nějaké posly a zjišťuje, co se tam teda děje. Y los mensajeros dijeron a David, Obededom se ha vuelto rico. A všichni ti jeho poslové mu říkají, no Obededom, on zbohatl. Las mujeres de su tierra han quedado embarazadas. Jeho všechny ženy otěhotněly tam v tom domě, ty rodiny. Los cultivos se han multiplicado. Celá úroda se mu znásobila. El ganado se ha multiplicado. Celý jeho stádo se najednou znásobilo, většilo. Por tanto, David entendió de que la bendición de Dios reposaba sobre la casa de Obededom. A tak David pochopil, že Boží požehnání zůstalo na domě Obededoma. Entonces ahí sí le dijo, amigo Obededom, voy a traer el arca de tu casa aquí a mi la mía. A tak říká, Obede, víš co, já už si zase tu truhlu vezmu k sobě domů. Pero la arca Jerusalén tenían que investigar qué fue lo que estuvo mal. Ale dříve než tu truhlu měli převést zpátky do Jeruzaléma, nebo domů do Jeruzaléma, museli přemýšlet, co se vlastně stalo špatně, když ji převáželi. Next. Entonces encontraron este versículo del libro de los números. A tak když se, tak tam máme tento verš. A to je ve 4. Mojžíšově, kapitole 4 a 15. A až Aaron a jeho synové dokončí přikrytí svatyně a všeho náčiní svatyně, když se tábor přesune, přijdou za ním synové Kehatovi, aby je odnesli. Ale nedotknou se tohoto svatého předmětu, aby nezemřeli. To budou břemena synů Kehatovců ve stánku setkávání. 400 años antes de que David naciera, estaba escrito este versículo. Tento verš z numery 4.15 byl napsán před 400 lety, dříve než David stěhoval svou archu. Dioses de Israel sabían que no cualquiera podía tocar el arca de Dios. A oni dobře věděli, ti levité, že ne kdokoliv mohl nést tu truhlu smlouvy, natož se jí dotknout. Solamente los levitas hijos de Kohat. Mohli ji totiž přenášet pouze synové Kohatovi, Kehatovi. Y la advertencia decía que aquel que tocara cosa santa moriría. A to varování pán Bůh tam jasně řekl, kdokoliv se dotkl, by dotkl jeho trůnu, archy, tak by zemřel. Entonces, esa era una de las razones por la cual Usa murió. A právě to byl jeden z těch důvodů, proč je Usa zemřel. Next. Pero hubieron más cosas que se hicieron mal en el desfile que llevaba el arca a Jerusalén. Ale bylo tam více věcí, které udělali špatně, když přenášeli truhlu nebo převáželi truhlu do Jeruzaléma. Por ejemplo, fue transportado por bueyes en un carretón. A tak,
Archa totiž byla převážena voli a na novém voze. Si logran recordar cómo era el arca del Señor tenía unas palos, unas varillas para llevarla sobre los hombros. Určitě si vzpomenete, že ta druhá smlouva měla takové obruče a nimi se protahovaly tyče a ti levité je museli, ty Kehatovci, nosit na rameni. Fue diseñada para ser transportada por seres humanos, no por animales. Víte, Pán Bůh ji tak vytvořil, aby ji přenášeli lidé, nikoli aby byla převážena na vozech zvířaty. En segundo lugar, algunos piensan que Usa era descendiente de Levita, pero no era de la tribu. Někteří si mysleli, že Uza je potomkem Levitu, ale on nebyl z kmene Levi. En tercer lugar, Usa tenía una vida religiosa mala. A na třetím místě, Uza, jeho duchovní stav byl špatný. Jeho život s Pánem Bohem neměl nevyřešené otázky. No se preparó ni se santificó para llevar el. Víte, on se ani nepřipravil, ani neposvětil na to, že bude v přítomnosti Boží, že tento svatý předmět má přenášet. En último lugar, llevaban el arca con risa y alegría, pero con risa y diversión, que no eran sanas. A na posledním místě přenášeli tu archu s jako nějakou válečnou trofej, s jásotem, s křepčením, s humorem, nikoli s posvátnou úctou. A esta altura del estudio, a mí me encanta ver la cara de la gente. A já se většinou rád dívám do vašich tváří. Porque normalmente la gente no tiene idea qué tiene esto que ver con la música. A lidi si normálně říkají, no já nevím, co by tohle to mělo mít hrát za roli s hudbou. Co by to mělo společného? Ale když budete dobře přemýšlet o tom, co se dělo kolem té druhé smlouvy, tam byla hudba. La segunda parte de esta historia la encontramos en Primera de Crónica, capítulo 15. V 15. kapitole a tam čteme druhou část tady toho příběhu. Y aquí podemos ver cómo fue que David tomó medidas para que no sucediera nuevo. A tady vidíme, že David se velmi pečlivě začal ptát kněží. Co jsme udělali špatně? Jaké jsou Boží nařízení ohledně převozu truhly, ohledně hudby, ohledně zábavy, která se tam měla konat? A přišel na určité Boží kritéria a pravidla, které se měly při převozu truhly dodržovat. Jana, has leído recién leí? No, no. Puedo? Sí? Porque, no. Sí, puede leer, por favor. A David řekl, Boží truhlu nesmějí nést jinak než levité. Kněží a levité se tedy posvětili, aby vynesli truhlu Hospodina, Boha Izraela. Stejným způsobem řekl David předním levitům, aby ze svých bratrů ustanovili zpěváky s hudebními nástroji, s žaltáři, harfami a činely, kteří by rozezněli a pozvedali svůj hlas s radostí. Muy bien. Aquí podemos ver que David hizo muchas modificaciones en la forma de llevar el arca. A tak tady vidíme, že David udělal mnoho změn v tom, jak začal převážet truhlu smlouvy. Se santificaron, se prepararon para llevar. A ne převážet, ale přenášet truhlu smlouvy. Oni se nejprve posvětili, aby mohli tento svatý předmět nést. Así que en esta ocasión ya no era un viaje militar, ni una celebración, era un viaje religioso de fe. A teď najednou, už to nebyl vojenský průvod,
ale už tam měli i speciální kritéria pro hudbu, pro nástroje. Byl to najednou průvod víry a zpěvu, chvalospěvu Bohu. Lo más llamativo es el versículo 16, donde se mencionan los instrumentos de música. A to, co je nejzajímavější a nejdůležitější, k čemu jsme se chtěli dostat, je v 16. verši, že David tam ustanovil pouze některé nástroje, které mohli používat při převozu, přenosu trofeje. A Biblia en checo por ahí, cerca tuyo? Sí. Bien. Necesito que abras ahí mismo en Primera de Crónicas 15. Ajá, tengo. Y vamos a ver algo increíble. A v první paralipomenon 15. kapitole uvidíme něco neuvěřitelného. Cuando en Primera de Crónicas 13:8 se mencionaban muchos instrumentos musicales. Vzpomenete si, že když jsme četli ten příběh, jak převáželi tu truhlu na tom voze, tak tam bylo vyjmenováno spoustu hudebních nástrojů. Pero ahora, en esta ocasión, solo se seleccionaron tres instrumentos. Ale tady při tom novém opravném přenosu truhly a vybrali jenom tři instrumenty. Ahora miren bien que next vamos a ver en el versículo 19, 20 y 21 se vuelven a mencionar los mismos tres instrumentos. Tady když budeme číst první paralelepimenon 15, tak jsou tam vyjmenované opět znovu ty tři stejné instrumenty. Činely, žaltáře a harfy. Y a llevarse solamente tres instrumentos en el santuario. A právě tyto tři instrumenty byly také jediné, které byly povolené používat ve svatyni. Solamente a estos instrumentos se agregaron las trompetas. Někdy se k ním přidávaly také i trompety. En el versículo 28, ¿pueden leerlo? Aha. A tam můžeme si přečíst, vy tam vidíte ty verše předchozí a my se podíváme ale až do 28. verše a tam je napsáno. Aparecen aquí los tres instrumentos y las trompetas. Aha, tady jsou změněny všechny ty tři instrumenty a také i trompety. Celý Izrael vystupoval se schránou Hospodinovy smlouvy za ryčného troubení polnic, za zvuku pozónu, cymbálu, harf a citar. En el capítulo 16 y en el versículo 5 vuelven a aparecer los mismos tres instrumentos. A v 16. kapitole a v 7. verši, tak tam máme opět zmíněny ty tři instrumenty. Tehdy ono od nařídil David poprvé, aby Asaf a jeho bratři vzdávali Hospodinu chválu. No tenemos los instrumentos aquí. Kněží každodenně hrávali na pouzóny před schránou truhly smlouvy. A ještě předtím tam máme, že Jel hrával na harfu, citary a zvučné cymbály. OK, nosotros lo tenemos en cinco, versículo cinco. Yeah. Takže my to máme v pátě. Mhm, si. All right. Then, más adelante, y nos vamos a ir a Primera de Crónicas 25. A když půjdeme do 25. kapitoly, první paralipomenon. First of Chronicles 25, verse 1. Si. A tam budeme číst první verš. David a velitelé vojska přidělili té službu synům Asafovým a dalším, aby vyhlašovali proroctví při citaře, harfě a při cymbále. Then we go into Second Chronicles chapter 5. A pak když si otevřeme druhou paralipomenon a kapitolu 5.
verse 12. A tam verš 12. What they say there? A just a moment. Všichni levíští zpěváci, patřící k Asafovi, Hemanovi a těm dalším, oblečení v broucho bělosného plátna, stáli s cymbály, harfami a citerami na východ od oltáře a s nimi bylo 120 kněží troubících na pozvony. A también los tres instrumentos y también los trompetas. Second of Chronicles, chapter 20. A když se podíváme do druhé paralelepimenon a tam 20. kapitoly. Chapter 20, verse 28. A tam 28. verš. Can you read it, please? Sure. Jo. Přišli s harfami, citarami a trubkami do Jeruzaléma, do Hospodinova domu. Harfy, citary a trubky. Teď jim tam chyběly ty cymbály. Then now, Second of Chronicles 29. A když si otevřeme opět druhou paralipomenon a tam 29. kapitolu. 29, verse 25. A tam 25. verš. Postavil v Hospodinově domě levice s cymbály, harfami a citarami podle příkazu Davida a Gáda, králova vidoucího a také Nátana proroka. That's clear. This is very, very interesting because all the instruments change the way of the people was using it. A tady vidíme, že skutečně v tom novém opravném průvodu se změnily ty nástroje a oni používali pouze cymbály, harfy a citary podle příkazu Davida. Next. David cambió la forma en que se hacía la música en Israel. A David mění vlastně formu, jak se dělala hudba v Izraeli. Y los versículos que hemos visto uno tras de otro señalan 300 años de música. A tak ty verše, které jsme viděli, tak předtím, tak nám ukazují na hudbu, která se potom dodržovala staletí. Se dieron cuenta que desaparecieron los tambores y las flautas. Všimli jste si, že tam zmizely ty bubínky a flétny. Next. Aquí podemos ver en pantalla los tres instrumentos básicos que se utilizaban en la música sagrada. Tady je máte. To jsou ty tři nástroje, ty základní, které se používaly právě v té posvátné hudbě. El arpa, el nebel, era un instrumento de tal vez unas 20 o 12 cuerdas. A harfa, to byl nástroj, který měl asi 20 strun. Tiene algunas similitudes con el arpa céltica o el arpa de Latinoamérica. Možná se trošku podobá keltské harfie nebo latinskoamerické. Por otro lado tenemos el kinor, que era el salterio. A na tom dalším místě vidíme, že je šaltář. A taky se mu někdy říká citara, ríšo. Ríšo? Mientras el arpa grande debía apoyarse en el piso, el salterio o la cítara se podía tocar de pie con la mano. A často se ten žaltář používal buď to na hraní takhle rukou, anebo někdy se používal tam i smyčec. En la esquina superior podemos ver una moneda del siglo primero con el kinor que está impreso ahí. A tady vidíte, že právě ten žaltář měli dokonce i na svojí platbě nebo na svých penězích. Harpa de David. A bylo to něco podobného jako Davidova harfa.
Aquí en Latinoamérica la palabra salterio o quinor se parece al verbo saltar. A my tady v Jižní Americe, nám se jakoby to slovo spojí se slovesem saltar, což znamená skákat. Por eso algunas iglesias aquí están en los cultos, porque dicen, a Dios le gusta que saltemos. Aha, no, no se pone solterio. A oni tak u toho skáče, u té hudby, protože řeknou, no tak Pánu Bohu se líbí, když u toho skáče. Pero en realidad el salterio era un instrumento de cuerdas. Ale ve skutečnosti to nebyl nějaký rytmický nástroj, to bylo něco jako housle. El único instrumento de percusión era el címbalo. Jediný nástroj, který svým způsobem mohl dělat rytmus, to byly činely. Ahí podemos ver un grabado de un salterio asirio. Tady vidíte na tomhle snímku z Asýrie, jak vypadaly tehdy ty činely. Todavía se pueden encontrar en internet por un precio de 1000 euros si uno quiere un par de címbalos. Takže když si budete chtít tehdejší címbal koupit, tak vás to bude stát 1 000 000 euro, je to historický artefakt. Todavía se encuentran traídos desde Palestina címbalos pequeños, no más de 10 centímetros. Našli se také izraelské címbály a nebylo to větší než 10 centimetrů. También habían unos tan pequeñitos que se podían tocar con dos dedos. A měli někdy i takové malinké, na které se hrálo jenom takhle dvěma prstama. Next. También podemos mencionar que existían trompetas en Israel. Taky tam byly trompety v Izraeli. Ellas se llamaban la azotrop. Takhle se jmenovaly. Y también teníamos carnero llamado shofar. A měli tam takový roh, který se jmenoval shofar. Si pamatujete, jak na to troupili. Estos dos instrumentos tienen una característica especial. A tady tyto dva instrumenty mají zvláštní charakteristiku. No hacían música. A s nimi se netroubily tóny, hudba. No es música. Oni totiž neměli ten účel hrát melodii. El shofar solamente es capaz de reproducir tres notas musicales. Na shofar totiž můžete udělat jenom tři tóny. Y de esas tres notas, una es la octava de la otra, por lo que en realidad son solo dos tonos. A protože ten třetí je ten stejný jako ten první, jenom o oktávu vyšší, tak ve skutečnosti tam máte jenom dvě noty, které můžete zahrát na šofar. ¿Cuántas canciones existen en el mundo que se puedan hacer con solo dos notas musicales? No, kolik byste mohli takových písní zahrát jenom s třema notama, nebo s dvěma? Cuando yo pregunté eso aquí en Latinoamérica, me dijeron, ¿el reggaetón? Když já jsem se ptal ohledně reggaetonu, tady na Jižní Americe. Yo pienso que tal vez se podría hacer reggaetón solo con un tono. Tak jsem zjistil, že prý to můžete dělat s jedním tónem. Pero la realidad es de que este instrumento no era para hacer música, sino para llamar y hacer alarma. Ale asi si dobře uvědomujeme, že tento instrument nebyl dělaný proto, aby tam zněla melodie, ale byl dělaný proto, aby se lidé varovali, že přichází nepřítel. Tak jsme ho zase ztratili. Dneska je to hodně o modlitbách, takže věřím, že... Okay. Es posible que, querida Janica, es posible que leas Números, capítulo 10, versículo del
Takže mám číst 4. Mojžíšovu, 10. kapitolu. No podría escuchar qué versículo. Numbers, sí? Chapter 10, and verse 1 to 7. Ok, mám to 7. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Zhotov si 2 stříbrné trubky. Uděláš je z tepaného stříbra. Budou ti sloužit k svolávání pospolitosti a k povelu, že tábory mají táhnout dál. Zatroubí-li na ně, sejde se k tobě ke vchodu do stanu setkávání celá pospolitost. Jestliže se zatroubí jen na jednu, sejdou se k tobě předáci, náčelníci izraelských šiků. Když ryčně zatroubíte poprvé, vytáhnou tábory tábořící na východ od stanu setkávání. Když ryčně zatroubíte podruhé, vytáhnou tábory na jihu. Ryčně budete troubit při nástupu na cestu. Budete-li však svolávat shromáždění, zatroubíte sice, ale ne ryčně. Aquí en el pueblo donde yo vivo existe una gran alarma. Tady totiž taky ve vesnici máme takový alarm, který nás svolává. Porque nosotros vivimos, estamos rodeados de bosques. Protože my jsme obklopeni lesy. Cuando la alarma suena, nosotros sabemos que puede haber un... A my, když začne tento alarm, tak můžeme vědět, že se blíží nějaký požár. Por esa razón, el sonido es para alertar a las personas, no para entretener a las personas. Takže tady tento zvuk nebyl zamýšlen pro nějakou zábavu nebo melodii, to byl signalizační nástroj alarmu. La trompeta cumplía esa función. To byla funkce trompety. Cierto de que el día de hoy la trompeta puede hacer música. A my dneska to máme lepší, máme trubky, které můžou dělat i hudbu, melodii. Pero la trompeta de la Biblia y el chofar no servían para eso. Ale že biblický šofar, kdo jste to někdo zkoušel na to troubit, tak to nedokáže zas tak moc. Next. La Biblia enseña que David hizo, nos construyó instrumentos musicales. Bible dokonce naznačuje, že David také měl určité parametry, jak se měly nástroje sestavovat. Y estos instrumentos recibieron los nombres que están en pantalla. A ty nástroje byly speciálně vyrobeny pro určité lidi, které tady Bible zmiňuje. Tak jak můžete číst. Los instrumentos de música de... Takže to byly vyrobené různé nástroje z bukového dřeva a jiného pro specifické lidi. De esta forma David separó los instrumentos que eran para la adoración de los instrumentos de uso común. A tímto způsobem David oddělil nástroje, které byly určeny pro posvátnou bohoslužbu od nástrojů běžných v kultuře. Next. Ahora podemos ver en pantalla todos estos versículos que mencionan solo tres instrumentos que se tocaban en el santuario. A tenhle ten snímek byste si mohli vyfotit, protože tady máte všechny ty verše, které jsme teď tak složitě studovali, kde jsou právě zmíněny jenom ty tři nástroje, které byly povolené ve svatyni. Next. Además de todos estos versículos, existe una evidencia interesante. A kromě toho, že byly zmíněny pouze tyto tři nástroje, tak tu máme další zajímavé důkazy. En pantalla tenemos tres versículos de distintos libros. En batallas. Takže. In the presentation. Pantalla, ok. Takže na obrazovce, tak tam vidíme opět zmíněné ty tři nástroje, harfy, žaltáře a činely, dokonce i u dalších lidí z Bible. Ahí vemos
al rey David del año 1000, a Ezequías del 730 y a Nehemías del 444 antes de Cristo. A tady vidíme, kdo používal tyto tři nástroje ze všech těchto osobností a znovu je mají vyjmenované i v té další době. Desde David hasta Nehemías existieron 567 años. Od Davida přes Ezechiáše a Nehemiáše, kteří používali jenom tyto tři nástroje, tak je 567 let rozdílu. Eso quiere decir que lo que David permaneció durante muchísimos años. Ay, tato chronologie veršu nám ukazuje, že to, co David, Gád a Nátan stanovili jako pravidlo pro používání nástrojů po té smutné zkušenosti s tím Uzou, tak samozřejmě to bylo pod inspirací Boží zjeveno, že tyto nástroje mají pouze používat, tak tento řád byl zachovaný pro po dobu, já nevím kolik, jo, 567 let. Dentro de las iglesias, en 100 años, son capaces los seres humanos de inventar muchos instrumentos musicales. A vidíte, tady jsme měli tak dlouhé období a nezměnilo se to. A teď my máme třeba, dejme tomu, jenom 20 let. A co se vytvoří za nové kachony a různé jiné nástroje, které jsme předtím vůbec neznali, že? Hace 100 años atrás no existía la guitarra eléctrica ni tampoco. A před pár desítkami let neexistovala vůbec elektrická kytara ani bubnový set. Hace 100 años atrás no existía el bajo eléctrico ni el saxofón. Před 100 lety neexistovala ani basa, ani saxofon. Por esa razón yo le pregunto normalmente a las iglesias, ¿y por qué se mantuvieron siempre esos instrumentos? A tak já se většinou lidí ptám, proč si myslíte, že tam se po tolik staletí nezměnil seznam nástrojů v Izraeli? Ahora fíjense que en pantalla dice, o podemos mostrar de que estos instrumentos se siguieron tocando en el santuario por 500 años. Tady vidíme, že více než 500 let se používaly právě ta harfa, žaltář a činely jako jediné nástroje ve svatyni. Next. Pero en realidad, mirando la Biblia y la historia, podemos determinar de que se usaron no por 500, sino por más de 1000 años. Ale když budete číst další historické zmínky, tak zjistíte, že to nepoužívali jenom po dobu 500 let, ale po dobu více než 1000 let, pouze tyto tři nástroje. En la Mishnah, en parte del comentario sagrado, en los mismos tres instrumentos. V Míšně, což je takový posvátný komentář biblický, židovský, tak tam jsou zmíněny opravdu jenom tyto tři nástroje. Y Flavio Josefo, que escribió años después de la destrucción de Jerusalén, menciona los mismos tres instrumentos. A zajímavé je, že dokonce i po zničení Jeruzaléma Josefus Flavius zmiňuje, že ve svatyni nalezli pouze tyto tři nástroje. Eso hace tener una pregunta en el corazón. ¿Por qué? A tak si určitě dáváte otázku, proč jenom tak málo nástrojů? ¿Por qué conservaron esa forma de hacer música por tantos años? Proč si takhle zakonzervovali tu hudbu po tolik staletí? Next. La respuesta está en este versículo. A ta odpověď je právě v 2. Paralelepomenon 29:25. Když umístil levity do Hospodinova domu s cymbály, žaltáři a harfami, podle přikázání Davida, králova vedoucího Gáda a proroka Nátana, protože to přikázání vycházelo od Hospodina skrze jeho proroky. En la forma en que se hizo música en aquel tiempo era un mandamiento de David. Takže hudba,
která se dělala ve svatyni, ta byla podle příkazu Davida. Pero también fue un mandamiento de Gad el profeta y Natán el profeta. Ale také to byl příkaz Gáda a Natana, obou proroků. David quería saber por qué Uza había muerto y cómo podía traer el arca a Jerusalén sin morir. Víte, David chtěl vědět, proč se to stalo s tím Uzou, proč musel zemřít. Entonces él consultó a los profetas del Señor. A proto se ptá a božích proroků. Y Jehová mandó su mandamiento por medio de Natán y de Gad. A Pán Bůh mu odpovídá a posílá mu své kritéria, své parametry hudby, která je posvátná pro něj skrze právě tyto proroky. También la Biblia menciona que David junto a fueron los que organizaron el servicio de canto. A také David dostal určité instrukce, jak pořádat tu bohoslužbu písně. La Biblia habla de Asaf, el director de canto, y él también era un profeta. Biblia totiž zmiňuje Asafa, který byl dirigentem písní a on byl také prorok. De las que dirigían la música eran partían de profetas. A ti zpěváci, ti dirigenti, kteří vedli tu hudbu, tak ti byli buď proroci, anebo byli proročtí žáci. La Biblia habla de Asaf, Emán y Jedutún. Los tres que dirigían la música eran profetas. A takže ty tři, které Bible zmiňuje, Asaf a ty další, neznám, jak přeložit, ale on říká, Bible říká, že všichni tři byli proroci. Esto es lo más increíble. Cuando el ministerio de la música se organizó, fue gracias a la profecía. Takže můžeme vidět, že když v Bibli se organizovala, nebo v Izraeli se organizovala služba písně posvátné, tak to bylo všechno podle pravidel božích a skrze proroky. Esto nos va a llevar a algunas decisiones importantes. A to by nás asi mělo také vést k některým důležitým rozhodnutím. Pero queridos amigos, siempre tenemos que tener en cuenta una cosa muy importante. Milí přátelé, vždycky musíme vzít v úvahu důležitou věc. La Biblia se interpreta en base a principios. Že Bibli je třeba vykládat podle určitých principů. Les prometo que yo no quiero que ninguno de ustedes salga vestido de túnicas blancas, hacerse un arpa y a botar todas las guitarras. Já bych nechtěl, abyste teď si mysleli, že všichni, kdo chcete zpívat, si musíte dát bílý efod a udělat si citaru a hrát jenom na tohle. Hay una iglesia, yo recuerdo, donde hubo una... Tak co teď mám přeložit? Ale myslím, že říkala nahrávce, že měli takový problém s těmi nástroji, že některým se to zdálo málo svatý, že nakonec zpívali a kapela. A na podria ojete, pero que ellos cantaban solo a capela. Al fin, sí? Sí, ok. Oh. Jonathan, no podemos oírte, no sé qué ha sucedido. Lo volumen no está bajando. No, yo puedo solo ver tu cara, pero no puedo oírte. Es bueno porque tú puedes oírme y quizás puedo hacer esto, no sé. ¿Puedes tratarlo ahora? No escucho nada.
Ok. Se odhlásí. Tu puedes llamarme, sí, gracias. Aha. On se znova připojí. Aha, může to zkusit, no. Když zvážím, kolik tam těch hudebníků nebo zpěváků teda bylo, aha, tak si myslím, že ty hudební nástroje nebyly tam. Ok, puedes decir algo? Oh, nada. Pero puedes llamarme y yo te puedo oír. Ay, aquí, ¿no? Yo no sé. ¿Tratamos? Sí. Takže my si to teďka tím pádem můžeme trošku zvětšit. Ok, máme nápovědu. Ok, puedes decir algo? Oh, puedo oírte, gracias a Dios. Bueno, no me había quedado mudo. Ok, puedes continuar. Entonces, tenemos que tener cuidado con los extremos. Takže musíme si dát pozor na to, abychom se nedostali do nějakého extrému. Pero sí podemos concluir unas cosas importantes. Ale můžeme z toho uzavřít určité důležité poučení. En primer lugar, Dios sí le gusta escoger algunos instrumentos musicales para el culto. Ano, na prvním místě bychom si z toho měli vzít poučení, že Pán Bůh si zvolil určité nástroje, které jsou vhodné pro bohoslužbu. Al parecer para Dios hay algunos instrumentos más apropiados para el culto que otros. A jak vidíme, tak pro Pána Boha jsou určité nástroje více vhodné než jiné. Por tanto, no es un pecado discriminar algunos instrumentos. A tak to není hříchem, když určité instrumenty z naší bohoslužby vyloučíme, anebo když o nich jednáme. En segundo lugar, podemos determinar de que Dios tiene una predilección por las cuerdas. Vidíme a všimli jste si, že Pán Bůh jakoby má dává určitou přednost strunovým nástrojům? De alguna forma, son los instrumentos que acompañan de mejor forma a la voz. A jsou to v podstatě nástroje, které nejlepším způsobem doprovázejí hlas, strunné nástroje. Son capaces de generar hermosas armonías, pero sin tapar el mensaje que lleva la voz. V podstatě dokáží udělat nádhernou harmonii, aniž by narušili to poselství toho hlasu. Otro lado, los instrumentos del santuario quedaron sin percusiones. A všimli jste si, že ty nástroje, které byly ve svatyni, takže ty vlastně byly bez úderu, bez rytmu? Los tambores se emplearon en otros contextos, pero no en la música de oración. Oni používali bobínky, ale používali je při jiných příležitostech, než ve svatyni, anebo při té posvátné hudbě uctívání Boha. El címbalo que se utilizaba tampoco fue utilizado para seguir el ritmo. Vzpomínáte si na ty činely, které oni používali, tak ty se nepoužívali k rytmu. To je tady tohleto malinké. Solamente servía para dar comienzo o final a una alabanza. A to je velice důležité. Oni nebyli rytmickým nástrojem, ty činely. A oni byli činely nebo cymbály a oni byli v podstatě jenom jako určitý konec něčeho, nějaké melodie. Por esa razón he llegado a una convicción personal importante. A z toho já jsem si udělal určitý závěr. En cada iglesia donde voy, yo la repito a mis hermanos. Když já zpívám v nějakém sboru, anebo když tam někdo, když jdu k nám do církve, mientras la música tenga más armonía, es mejor.
Může mít třeba hudba jakoukoliv krásnou melodii i harmonii? Mientras más instrumentos de cuerda hayan, es mejor. Ale tak je to, je, ta melodie je důležitá, ten hlas je důležitý. Ty strunné nástroje, ty jsou fajn na doprovod. Mientras menos percusiones y tambores haya, es mejor. A čím méně rytmu, tím lépe. Es una conclusión personal. To je můj osobní závěr z toho, co jsem studoval. Pero tiene una base en todo lo que hoy hemos estudiado. Ale má to vlastně základ v tom biblickém studiu, které jsme dnes měli. La Biblia nos enseña que a David le encantaba danzar. A Biblia nám taky ukazuje, že Davidovi se líbilo tancovat. Pero sin embargo, para la adoración, él hizo una reforma musical. Ale pokud se jednalo o uctívání Boha, tak David musel udělat určitou reformu. Incluso si ustedes miran la música que aparece en el Apocalipsis. Když se podíváte na hudbu, která se objevuje ve zjevení, van a poder ver la similitud en los estilos de oración. Tak opět si můžete všimnout, že je tam určitá podoba v tom způsobu uctívání. Por esa razón, el tema de hoy es para invitarnos a reflexionar. A proto to dnešní téma nás vyzývá k tomu, abychom se ohlédli nebo podívali zpět. A estudiar la Biblia por nosotros mismos y tomar decisiones. Abychom studovali Bibli upřímně, sami za sebe a udělali správná rozhodnutí. No hay ninguna ley como los 10 mandamientos que dice no matarás o no robarás. Neexistuje tady zákon hudebních nástrojů, tak jako desatero, které říká nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš. Pero sí podemos tener una orientación hacia la música que Dios le agrada. Ale vidíte, že jasně nám Pán Bůh dává určitou orientaci, kam by měla směřovat ta posvátná hudba? Que Dios les bendiga, feliz noche. Ať vám Pán Bůh požehná a to, co jsme slyšeli, nám pomůže aplikovat. Přeji vám pěkný večer. Podemos tener algunas preguntas o quieres orar? ¿Tienes? Por supuesto. Sí, ok. Podríamos tengamos espacio para dos preguntas o tres preguntas, no hay problema. Ok, takže můžete, jestli budete chtít, tak se můžete ptát, jestli máte nějaké dotazy i vy ohledně těch nástrojů, jestli se chcete něco zeptat, které byly ve svatyni. Así que ahora cuando usamos más instrumentos que tres, es lo es bien, porque no tenemos el santuario. ¿Puedes desarrollar un poco más la pregunta para entenderla mejor? Ajá. It's because we don't have a sanctuary now, so. Because in the sanctuary there was this rule that you can use only those three instruments, but now we are using more instruments, and of course we know it's better to use more the string instruments, but maybe we use now also the trumpet and we use piano and other, so it's okay to use more than three instruments today. Jestli je to v pohodě, že dneska používáme více nástrojů než jenom ty tři, a když chceme uctívat Pána Boha. Por supuesto que sí, es algo útil y hermoso utilizar instrumentos. Je to pěkné, když umíte hrát na nějaký hudební nástroj. Pero debe ser
es más provechoso usar instrumentos armónicos y no instrumentos rítmicos. Ale co je daleko účinnější je, když umíte používat harmonické instrumenty než rytmické instrumenty. Esta forma que tuvo David de colocar instrumentos de cuerda y dejar afuera los tambores es única. A ten způsob, který David a Gad a Nathan pochopili, že dali bokem ty rytmické nástroje a použili nástroje spíše melodické, tak to je jedinečná rada. La música arqueológica de los egipcios o la música de los babilonios, como podemos verla en Daniel 3, tenía mucha danza y muchos tambores. Když se podíváte na hudbu, která se používala v Babylonii, jako třeba jsou vyjmenované ty nástroje u Daniela v 3. kapitole, nebo kterou používali Egypťané, tam bylo spoustu nástrojů, ale také i spoustu rytmu. Pero solamente en Israel se hizo esta reforma musical. Ale pouze v Izraeli se udělala tady tato hudební reforma. Era algo extraño, era algo poco común. Bylo to něco divného, něco, co nebylo běžné. Por tanto, el día de hoy podemos utilizar instrumentos armónicos, instrumentos melódicos, pero debemos tener cuidado con los instrumentos rítmicos. Takže to pravidlo, které bychom asi z toho měli si odnést, je ano, používejme instrumenty, ale takové, které dokážou vytvořit harmonii a které spíše se snažíme zbavit se těch instrumentů, které zdůrazňují rytmus. OK, next question. Gracias. OK, další otázka? Připadá mi, že ty hudební nástroje fungovaly hlavně jako jakési ladičky toho chóru. It seems to me like those instruments were using most like to tune the choir. Protože těch zpěváků bylo mnohem víc. That he thinks that the instruments were using more like just to tune the choir, like because there were a lot of singers and it was more like about the voice, not so much about the instruments. What do you think? Jakoby hlavním nástrojem byl ten hlas. Jo, to jsem řekla. All right, el coro de Salomón se menciona en la Biblia que cantaba a una sola voz. V Biblii je napsáno, že korode Samuel o korode David. Korode Samuel, OK. Salomon. Salomon, OK. V Šalamounově sboru, tam zpíval solo una persona? Vos, un vos, OK, como unisono. OK. OK, como unisono. Entiendo. Takže tam bylo solo un cantante? No. Muchos cantantes. OK, ahora entiendo. Takže měli tam až 4000 zpěváků, ale zpívali pouze jakoby jednu melodii, jednohlasně, ne, neměli harmonii o oktavu. La Biblia menciona que se utilizaban los instrumentos mientras estaba cantando. A Biblia říká, že ano, používali instrumenty během toho, co zpívali. Incluso se mencionan cantos que iban en ascenso, o sea, que iban subiendo de volumen. Aha. A že měli také instrumenty, které zvyšovaly hlasitost. En algunos salmos, incluso como el Salmo 5 o el Salmo 14, se puede observar la indicación de ser tocado con flautas.
A v některých žalmech 5 anebo 14, tam jsou určité náznaky, že tam používali flétny. Ano, máme to tam naznačeno na úvod těch žalmů. Když je tam řečeno žalm Davidův. Así en alguno de los salmos dice sobre Nehilot. A tam je řečeno podle Nehilota. Y Nehilot es una referencia a las flautas. A to je odvolávka na flétnu. Por tanto, algunos salmos sí se tocaban incluso con instrumentos de viento. A takže ano, některé žalmy byly doprovázeny taky dechovými nástroji. Aunque la base de la música eran arpas. I když základem té hudby byly hlavně harfy. Podemos zvedlo... Ale to, co je zajímavé, že skutečně tam nebyly žádné bubny. A so, to znamená, že oni doprovázeli tu hudbu, ale nebyla to taneční hudba. Solo yo traducido que no usaron los tambores, pero que no mencionaban los salmos, los tambores, pero tenemos, sí, salmo 150, así que debemos aclararlo. Okay. Sí, sí. I can understand, no problem. All right, but you are making the question now from the Psalm 150. Yeah, and 149, 100. But I know you will be mentioning it in a further study, but it's just that I translated it. There is no mention of the drums in the Psalms, but there are mentioned. They are mentioned there. It's just we need to explain in what occasions, right? I said this is the confusion. Okay. I said in some of the sound indicatives in the first letters when saying David, son of David or son of Pascal, yeah. Some of the said son of the the song of when David was escaping from Saul. On tady naznačuje, že když ty žalmy jsou uvedeny, že to je žalm Davidův nebo toho nebo onoho. Yes, then when you have that kind of indications in the first part of the psalm, then you have the fruits in some. Yes, this I understood. The meaning is for great fruits in this psalm. Yes, yes. I translated that already. It was just that you said that there is no mention in the Psalms about the drums, but they are mentioned there. Yeah. It mentioned, but not like the flutes. The flutes, it said clearly for flutes, for be playing with flutes, but not for be playing with drums. Oh, okay. Tak teď už tomu konečně rozumím. A když je na začátku toho žalmu zmíněna právě ta odvolávka pro, a teď jsem zapomněla to jméno, a tak to znamená, že se to má hrát i s flétnou. To tam je zmíněno u těch některých žalmů, ale u žádného žalmu není zmíněno a toto se má hrát s bubnem. Jo? To neznamená, že nejsou bubny zmíněny v žalmech, ale nejsou, jak budeme
později studovat, nebyly určeny pro bohoslužbu ve svatyni, byly určeny pro lidové veselice venku, jo? Ale nikoli pro hudbu ve svatyni. Ale to bude téma dalších přednášek, na které vás zveme, protože to studium, jak vidíte, je extenzivní a Bible je celkem konkrétní, je to velmi zajímavé jít férově a seriózně po stopách těch božích nařízení. Pak máme více jasno. Sí, gracias por explicación. Tak ještě nějaká otázka? Jo, máte ještě nějakou otázku? What do you think about using drum in the a mild form, like just gently, softly, silently, now and then, during the worship? Co si myslí o používání rytmu a bubnu jenom jemně, něžně, někdy v bohoslužbě? Adventní církev se nevyjadřuje úplně negativně vůči bubnům. Existuje adventní filozofie, která je filozofií hudby. Je to dokument. A to je takové prohlášení víry ohledně hudby, která by měla být při bohoslužbě. In that document, doesn't speak about don't use percussions. Tam není úplně zmíněno, že by se nemělo používat určité vyťukávání, perkuse nebo rytmus. But speaks about the equilibrium, the balance. Ale hovoří se harmony, melody and rhythm. O vyváženosti, hovoří se o ekvilibriu mezi harmonií, melodií a rytmem. And it said the music have to be well combined. A je tam řečeno, že hudba by měla být dobře kombinovaná. A rhythm cannot be the principal thing and the principal element on the music. A že právě rytmus by neměl být tou hlavní, nejvíce důraznou částí té hudby. It's very similar to the sanctuary instruments. A to je velice podobné k tomu, jak byly používány instrumenty ve svatyni. Protože tam jsme, protože ve svatyni bylo hodně melodie, hodně harmonie, ale maličko rytmu, jenom vždycky na konci té nějaké melodie bum činel, bum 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 na konci, nikoli do rytmu pravidelně. Mhm. Sí. For that reason, our church have a guidance in the use of the instrument, the musical instrument of music. A proto naše církev udělala tady tento dokument, který je takovým průvodcem, jak používat určité nástroje a hudbu. Actually, in Latin America, we have a church manual. A my máme tady v Jižní Americe církevní manuál. And in our church manual, it says in chapter 12, we have to avoid rock and jazz music. A v tomto manuálu je napsáno, že my pro hudbu, která je v modlitevně, se musíme vyvarovat rockového rytmu, jazzového rytmu. Because this kind of rhythms can be prejudicial. They are not good for the
druh rytmu není dobrý pro bohoslužbu. For that reason, my opinion is the same I said today. Takže harmony is good. This rhythm is good. Aha, takže proto jsem dospěl k tomu závěru, čím více harmonie melodie, tím je to lépe, čím méně rytmu, tím je to lépe. In my personal case, já? My music, I doesn't use batteries. Já, když komponuji hudbu, tak nepoužívám bubny. I have decided my music do not put drums, but a little of orchestral percussion. Mm-hmm. Nepoužívám pravidelné rytmické vyťukávání, ale tu a tam někde může být jakoby orchestrální úder, který dokreslí tu melodii. Like the salt in the soup. Tak jako sůl v polévce. It's only for give a little flavor in the important part of the song, but not in all the song. Takže to vám má dát jenom trošičku příchuť, ale nesmí to přechutit tu původní chuť té zeleniny a té polévky. But in David's temple music, they never use percussion any way. Ale v chrámu Davidově, tak tam nikdy nepoužívali žádný rytmus. Nikdy. That's to je takový asi pro nás nejdůležitější příklad. Gracias, claro. Máte ještě nějakou otázku další? Něco, co vás zajímá? Můžete mluvit, já vás slyším, kdybyste chtěli. Jestli můžu. Aha, Tim has a question. To není tak otázka, spíš doplnění. Tak když jsme hovořili vlastně o tom počtu zpěváků a nástrojů, tak je to docela zvláštní, že třeba v jiné denominaci jako u Svědků Jehovových se dneska používají jako při bohoslužbách většinou jako kdyby společné písně, že tam nikdo nespívá sola, že tam chtějí zachovat určitou duchovnost. Chtějí to jako kdyby zvyšovat nebo poukázat na lidi, ale jako na společenství. That some denominations, they don't use the solo, solas, cuando pueblo, okay, I speak. Okay, that in some denominations, they don't use just one singer, but they sing all together. They don't want to show just one person, they all want to worship God. What do you think about this? Do you mean the way when, like you sing the song with many other voices, right? No. Like Jehovah's Witnesses, for example, they don't have when you would be there, like just one a singer, and you would play song in front. Yeah, you are alone. They don't allow it. They only allow that the choir, like all of the people, sing together. What do you think about it? In biblical issues, you have many examples of many people singing at the same time. V biblických případech máme hodně takových příkladů, kdy mnoho lidí zpívalo zároveň. And all the psalms book, it's full of many artistical expressions. A žalmy jsou plné uměleckých projevů. It's not only one kind of songs. Tam nebyl jenom jeden druh hudby nebo písní. For example, you have the sigayon. Máte tam a Hebrew word. Máš židovské slovo sigayon. And the sigayon, it's a crying song. A to je jako v podstatě pláč, žalostná píseň. Sing this song literally crying. A oni zpívali tuto píseň a doslova u ní plakali. It's like the
Například v té druhé knize, kterou napsal Jeremiáš, Pláč Jeremiášů. Then you have other kind of songs in the Book of Psalms, and this song is the kind it's called Miktam. Pak jsou tam také písně v žalmech zmiňované jako Miktam. And the Miktam there are orders with music. A tam jsou určité příkazy s hudbou. But you have other kind of songs, like 136. Ale pak máte žalm třeba 136. Salmo 136. 136. Right? Yes, yes, I said. And in that psalm you have a very interesting choir music. A v žalmu 136 se zmiňuje velice zajímavý pěvecký sbor. When you have a soloist and the soloist sing his part and all the choir repeat a chorus. A tam máte solistu. A ten solista předzpívává a po něm opakuje celý ten sbor. And in all the song the choir repeat the same words. Thanks to the Lord, for his mercy endures forever. Jo, ta píseň určitě si na ní znáte. Zdejte chválu Hospodinu, neboť jeho milosrdenství je věčné. Claro, así que podemos tener también... Sorry? What did you say? Yeah. So it's permitted to use also solos, right? That was the question. Right, the next part. But do you have some kind of dynamics in the choir expressions? Takže samozřejmě v tom, jak se ten sbor i ta píseň projevuje, je tam určitá dynamika. In other moments of the sanctuary music, they sing in only one voice, not harmony. A to, co je velice zajímavé v té hudbě svatyně, že oni zpívali pouze jednohlasně, oni nespívali harmonii. Even in Nehemiah times, it mentioned one story, very interesting. V době Nehemiáše je zmíněný velice zajímavý příběh. When they inaugurate the wall of the city. Když zasvěcovali hradby. Then the choir was divided in two parts. And one part sing and the other part answer the sing. Tak tam vlastně byl ten sbor a byl rozdělený na dvě části. Jedna část zpívala a druhá část mu odpovídala. For that reason I can say the vocal games, the vocal arrangement, they came very badly by the Bible. Takže můžeme říci, že ty hlasové a pěvecké projevy byly pestré i v Bibli. Espero haber podido contestar la pregunta. Sí, claro, gracias. Takže to bylo jasné. Určitě mohou být sola, mohou být doplňovací hudba. Zítra vás naučíme lampou pro nohy mají slova tvé. Como lámpara mi spies es tu palabra, sí? Es muy hermosa. Tak tam také vlastně se doplňují, chvilku zpívají ženy, chvilku muži a je to pestré. Sí, así que... Entonces... Podemos ir terminando, eso es lo que te iba a decir. Sí, quería, gracias. Así que, ¿tú puedes orar alguno aquí? ¿Qué quieres? Por supuesto, no problema. Ok. Tú puedes, ¿sí? Voy a traducirte. Vamos a orar. Entonces, pomodlíme se na závěr. Dios.
Náš drahý Bože. Gracias, Señor, por tu palabra. Moc ti děkujeme za tvé jasné slovo. Nos enseña, nos educa y nos hace mejores personas. Děkujeme ti, že ono nás vyučuje, že ono nás proměňuje v lepší osoby. Queremos alabarte y adorarte de la manera en que a ti te gusta. Pane, toužíme tě uctívat a vyvyšovat takovým způsobem, který se tobě líbí. Queremos conocer cuáles son tus gustos para complacerlos. A toužíme poznat, jaký je tvůj vkus, čemu dáváš přednost, proto aby ti naše písně přinesly radost. Porque queremos cantarte a ti desde ahora y hasta toda la eternidad. Protože toužíme ti, Pane, zpívat od nynějška až na celou věčnost. Queremos algún día poder oír tu voz cantando como profetizaste. Pane, toužíme jednoho dne slyšet tvůj hlas, jak ty zpíváš, jak ty prorokuješ. Hasta ese día ayuda nuestras voces a que solamente te canten a ti. A prosíme, do toho dne, kdy budeme slyšet tvůj krásný hlas, dovol, aby naše hlasy zpívaly pouze a jedině pro tebe. Pedimos tu bendición en el nombre de Jesús. Amén. Prosíme o tvé požehnání ve jménu Ježíše Krista. Amen. Gracias, era muy útil. Oj. Saludos a tu familia y hasta mañana, sí, sobre los cantantes. Zítra si budeme povídat. Sí, gracias, gracias. Ciao. Dios te bendiga. Ciao, ciao. Takže zítra nás čeká téma o zpěvácích v Biblii a to je ještě zajímavější, přátelé, protože tady je paradigma úplně nepochopitelné, a jak my jsme změnili vlastně přístup ke zpěvu. Je celkem dobrý, že Tim se na to zeptal, a protože ano, my dneska máme hodně soustředění se na osobu a na zpěváka jednoho, ale ve skutečnosti zítra si povíme, o čem byli ti zpěváci svatyně. Jaká měli oni pravidla a kým oni byli, to je úplně, to vám otevře oči, neuvěřitelné. Takže velký rozdíl s tím, jak se dnes lidé a svět dívá na dnešní zpěváky. Takže přijďte si poslechnout zítra 19.30 zpěváci svatyně. Rebaños de hombres que corren a ningún lugar. Ovejas perdidas que no pueden ver ni escuchar. Y vagan sin un pastor, lejos del hogar. No saben de dónde son, ni a dónde van. Yo soy el pastor, yo soy el buen pastor. Por mis corderos, mi vida yo doy. Yo soy el camino, los llamo por nombre, escuchan mi voz y me siguen. Las fieras
sombras salvajes acechan en la oscuridad. Rebaños que avanzan a un precipicio mortal. Pero los que Dios me dio en mi mano están. Ninguno se me dio, no me los quitarán. Yo soy el pastor, yo soy el buen pastor. Por mis corderos mi vida yo doy. Yo soy la luz, yo soy el camino. Los llamo por nombre, escuchan mi voz y me siguen. La ira, ira, ira. La ira, ira, ira. Por mis corderos mi vida yo doy. Oh, vengan a mí, yo soy su refugio. Los llamo por nombre, escuchen mi voz. Yo soy él.